Krásný a hlavně veselý večer, vážení a milí televizní diváci. Dnes večer vás zvu na setkání s dámou, která v době své největší slávy a popularity byla rozhodně tou nejveselější a nejusměvavější herečkou. A protože označení komička, či dokonce kominda, jak říkali staří herci, není příliš zvukomalebné, říkali jí prostě komik v sukních. No, Marta. Ano, ano, komik v sukních, paní Věra Ferbasová. To byla lékočinda, co? To je prostě okouzlující. Páni si mě radšej navalovat, že? Jak, prosím? Prosím vás, neočihujte si mě tak, já se stydím. Jmenuju se Milča, ale chlapci mě říkají kočindo. Vy máte chlapce? Nemám, on se mnou žádnej nechce chodit, protože nemám slušnej bohos. Šatýš. Věra Ferbasová prý opravdu byla hodně podobná postavám, které s takovou chutí a tak ráda hrála. Prostě rošťanda a uličnice, s kterou byla rachanda neboli psinděra, jak se tehdy říkalo. Ve filmu Falešná kočička si zahrála způsobně vychovanou továrníkovou dceru, která ovšem potají bere lekce slengu, tehdy se říkalo periferního jazyka. A víte proč? No, samozřejmě, že z lásky, aby okouzlila pana doktora, kterému zase kartářka předpověděla, že si vezme za ženu prostou dívku. A teď mě řekněte, co by vám bylo milejší, kdyby vám někdo dal 10 000, anebo kdyby vás naučil číst, psát a počítat? Prosím vás, neštěbetejte takový hlouposti. Neštěbetejte. Hezký termín. Ahoj! Prosím? Správně. Ahoj. Je to ona, ženský primitiveček. Vladimír Jenkrit. Naše nejusměvavější komička Věra Ferbasová se narodila 21. září roku 1913 v Sukoradech na Jičínsku. Ale v tomhle kraji loupežníka Runcajze pravda dlouho nepobyla. Tatínek byl totiž středoškolský profesor a byl záhy přeložen do Plzně. Dali jí jméno Věrka. Věra. Ale doma ji nikdo neřekl jinak než Bobku. Snad proto, že byla taková drobná a malinká, ale od malinka, dá se říci, klamala právě těle. Měla vizáž blondětého andílka, ale v duši to byl rošťák, s kterým šili všichni čerti. A možná právě to byl ten nejlepší základ pro pozdější role panenky, žabce, dcerušky k pohledání, a Andulicovi hrála. A pozor, taky uličnice. Políbím vás. Tak schutí do toho. Zde jsou mé luzné rty. No, ale jestli nás tak někdo uvidí. Pořádně obejmout, pušerství nesnesu. Jo. No tak. A co si dá dělat? Uličnice s velkým U. To byl totiž další rafinovaný převlek dcerunky továrníka za prostou dívku ze siročince. Já bych se dneska tak hrozně ráda líbala. Ty jsi ale divoké dítě. Ptáte se proč? No tak jednak, aby dojala. A potom to byl jediný způsob, jak se vetřít do přízně a dostat se do nejtěsnější blízkosti idolu všech dívčích srdcí, slavného letce Jiřího Málka. O dítě, dej pokoj. No vážně, ty se proneseš. Tak teda, pusinku. No tak dobrá, no, abys neřekla. Tak. Jako uličnice byla tedy neodolatelná. Já jsem tvoje malá holčička. Moje malá holčička.
Věra Ferbasová byla i v osobním životě velice temperamentní dívkou a plány do budoucnosti, tedy do reálného života, měla trochu neuspořádané. Chtěla být například průvodčí ve vlaku, ale také toužila být provazochodkyní. A tuze ráda se předváděla. Jediné, co jí tedy skutečně nebralo, co jí vůbec nelákalo, a bylo to prosím otcovo přání, stát se učitelkou. A teď se pokuste, jestli byste to uměla z paměti. Jo, tak No snad byste proto neplakala, vy dušičko moje zlatá. Proč pláčete? Vy jste tak krásně, ještě nikdo neřekl. No, vy jste příliš citlivá, ale musíme pokračovat. Hm? Jo. My víme dobře, kde Věra Ferbasová bere inspiraci pro své filmové postavy a že má odkud čerpat, vždyť často hraje sama sebe. Ona je ten skutečný postrach učitelek a učitelů. Ona je tou duší mnoha akcí proti nemilovanému profesorskému sboru. Andula, prosím, paní ředitelko. Kolikrát jsem vám nakázala, abyste neběhala přes tenisové kurty? Už mockrát, prosím, ale když ono je to... Prosím. Nejbližší cesta. Já to vemu rovnou od elektriky, doprava, doleva, rovně a už se vstaň. A jako vždycky o půl hodiny později. Jako vždycky, prosím, nebyly doby, že jsem chodila až i o hodinu. Andulo, naposledy vám to promíjím. Děkuju mockrát. Jste špatně vychovaný tvor a konec. Ano, prosím. Zlobí, vyrušuje a je ochotná udělat cokoliv, jen aby pobavila, potěšila, rozesmála své spolužačky. No tak, upřímně řečeno, také něco málo o tom vím. No, takovýmhle lidem se říká souhrně, to jsou rozený komedianti. Ach jo, to by člověk nevěřil, jak je to těžké dělat zanedbané dítě. Jero! Ty jsi kouřila? Já jsem kouřila. Vypadalo to tak? Ano, vypadalo to tak. Kdyby tě tak viděl strýček, ten by ti dal. Ten kouří taky. No všem, ale to je starý pán. Tak právě proto by toho měl nechat a na stará kolena si trochu šetřit. No ty jsi ale hubatá žába. No ale jednou přišla ta pověstná kapka a pohár přetekl. Přitom ve srovnání s ostatními alotry to byla vlastně docela nevinná záležitost. Věra Ferbasová prý přetáhla zavídací hodinu nějakého tanečního večírku a z gymnázia jí prostě vyloučili. Její spolužačky to prý tehdy doslova oplakali, ale studentky nedaleké obchodní akademie to přijali s jásotem. A víte proč? No, protože s Věrou Ferbasovou se do lavic jejich ctihodného ústavu současně přestěhovala také zábava. Nechtěla jsem, abyste dostali z lítosti žloutenku, ale když si o to loudíte, prosím. Děvčata, pojďte. Miluji jen vás, Hugo Haas. Nemá některá z vás papírosa? O, prosím, jděte se. Tady na plzeňské promenádě se tehdy za mladičkou a nezbednou studentkou ohlédl každý druhý mladík. No a tak mě vůbec nepřekvapuje, že když se mladá Věrka v místním tisku dočetla, že se bude konat soutěž o královnu krásy, tak se rozhodla velice rychle. Tak z gymplu jste mě vylili, samozřejmě, že nespravedlivě, tak já vám teď ukážu. Přihlásila se a opravdu ukázala. Zvítězila, stala se královnou krásy a triumf to byl obrovský. Nadšení Plzeňané svou královnu krásy vozili v nazdobeném kočáře po celé Plzni. Přivedu ti moderní učitelku, ta se udělá 100% děvče, model 1939. Thank you.
Věra Ferbasová si poprvé v životě užívala pocit slávy a vítězství. Další slavný Plzeňák Mirek Horníček vzpomínal, že když se tehdy před lety Věra Ferbasová stala královnou krásy, pořádal se při té příležitosti velkolepý ples. Smím prosit, slyšno, Hanči? Tančí, Hanči. No a součástí toho plesu bylo solo pro královnu krásy. Jeden z horničkových spolužáků, takže si můžeme velice snadno vypočítat, že to musel být chlapec tak o 5 let minimálně mladší, než slečna Věra se tehdy osmělil, dodal si kuráž a šel, aby královnu krásy vyzval k tanci. Tahle briskně odmítla slovy: promiň, s dítětem netančím. No a ten odmítnutý žadatel jí pohotově odpověděl: ty promiň, já jsem si nevšiml, že seš těhotná. No tak, horníček říká, že to byl spolužák. Já podle toho typu humoru bych spíše řekl, že to byl mistr Horníček sám. Moc mi to na ní sedí. Novopečená královna krásy z Plzně okusila potlesk a zachtělo se jí na jeviště. Ale jak na to? No, byla mazaná a vymyslela takovou malou, ale rafinovanou lest. Prosím? Děkuji. To se dělá šlapat po cizím kapesníku? A já s váma nemluvím. Ale. Jaké to máte knížky? Nějaké dívče romáky? No ne, jak vy umíte hádat. Vy se učíte těsnopisu a němčině? Ano, ve večerních kurzech. Včera jsem byla na výletě, tak to dnes musím dohnat. Rozjela se rovnou do Prahy, do renomovaného divadla Vlasty Buriana, a protože ovládala těsnopis, z obchodní školy uměla navíc dobře psát na stroji, ucházela se o místo sekretářky, ale byla to všechno jenom past, která sklapla v ten moment, když se Vlasta Burián objevil na scéně. A jak to tedy probíhalo? Já vám to přečtu. Vlasta Burián se na mě podíval těma svýma očičkama přivřenýma a řekl: a co kdybys to, holka, zkusila na jevišti? No a tak Vlasta Burián zavinil, že jsem herečka. Do zubu opatří plomby, ukáže zdarma v katakombi, přinese z nebe slunko jasné, děkuji, bylo to krásné, naschledanou. Když začala Věra Ferbasová zkoušet u Vlasty Buriána, no tak to začalo opravdu tristně. Tak, no nebojte se, já vám nic neudělám, tak vedělejte, jako když házíte štěstí. Takhle? Tak, dobrý. Teď ještě úsměv. Nohoročný takový. Ne, to je dobrý. Byla strémovaná, nervózní, na jevišti vlastně všechno překáželo a vadilo. Možná nejvíc kolegové. Často několik replik dřela doslova celý den a herci jí tehdy slíbili, že jí dokonce špitnou tichonce teď, aby věděla, kdy má nasadit svou repliku. Nejvíc prý pomáhal Jaroslav Marvan. No, jediný, kdo z toho měl upřímnou radost z téhle situace, byl právě principál Vlasta Burián. Věděl dobře, že z téhle té nouze totiž vyrobí ctnost. A taky, že ano. A tak, když jednou hrála už opravdu před publikem a říkala svou repliku, tiše se za ní připlížil a najednou prudce za ní zadupal. Věra Ferbasová se lekla, nadskočila, celá zoufala, začala utíkat z jeviště a ještě ve vsteku mrskla po Vlastovi Buriánovi kabelkou a on, protože jeden čas dokonce chytal jako ligový brankář, tu kabelku obratně chytil a sklidili potlesk oba. Věra Ferbasová i Vlasta Burián. Tak vy jste tady ten ošklivý stařík. No. Promiňte, já to tak nemyslela. No proto. Naší Martě vyšlo v kartách, že nějaký hodný ošklivý stařík mě zbaví toho protivného barona. Tak vy ho tedy nemilujete šíleně? Ani dost málo. No to je báječně.
Pojďte do salonu, aby nás někdo neslyšel. Za tohle přijdete do nebe? O to se sám postará. Věře Ferbasové se to Burianovo divadelní trápení vyplatilo. A to prosím doslova. Dá se říct, že Burian byl přející šéf, protože téhleté mladé adepce bez jakéhokoliv divadelního školení stanovil měsíční gáži 1500 korun. No a to byly slušné peníze, protože v tehdejší době herci jako František Filipovský a Jindřich Plachta v Osvobozeném divadle měli pouhých 1200 korun měsíčně. A to prosím, na rozdíl od herců Burianova divadla, nepobírali gáži o divadelních prázdninách. Ty máš toho svýho kluka opravdu ráda? Strašně, hrozně, moc, tatínku. Ne, neudělám to. Neprodám to, nikdo mě odsud nedostane. A to si říkej o tvým tátovi třeba, že je kručas, že má srdce z kamene, ale neudělám to. Tatínku. Tak jenom. Já ale nejsem jen tvůj táta. Já jsem od tvých 5 let taky tvoje máma. A nemyslíš si, že mé srdce mateřské je méně citlivé než srdce jiný mámy? Jako táta bych ti řekl, ten obchod neprodám nikdy a za nic na světě. Ale jako tvoje máma udělám všecko pro tvoje štěstí. Tatínku! Od roku 1933 se Věra Ferbasová veze na naleštěném, nablýskaném filmovém kolotoči. První film jmenoval se V tom domečku pod Emauzy. V hlavních rolích se objevila Adina Mandlová a Teodor Pištěk. Je zajímavé, že spoluautorem scénáře byl herec a velice populární pražský písničkář Karel Hašler. Snad nebyl potlesk dosti velký. A ne, kdepak. A když jsem tady na začátku zmiňoval ten filmový kolotoč, měl bych také dodat, že se otáčel opravdu velice rychle. Považte, že za 9 následujících let natočila Věra Ferbasová 43 filmů. Ferbasová se stává miláčkem publika, je to prostě jejich ferbaska. A tak vůbec není divu, když v roce 1938 filmoví novináři a kritici ji zvolí za hvězdu roku. Venoušku, sáhněte, jak mi tluče srdíčko. Venoušku, já měla takový strach, aby vás tatíček nepoznal. Venoušku, co je vám? Herečku a jednu z posledních žijících pamětnic té velké filmové prvorepublikové éry, paní Evu Gerovou, už jsem měl tu čest přivítat jednou v našem muzeu komiku. Teď je tady podruhé a tentokrát, aby tak říkajíc vydala své osobní svědectví k postavě české komedie filmové Věře Ferbasové. Já jsem s ní točila film, kde jsme hráli dvě hlavní role, Venoušek a Stázička, tak to jsme se trošku zblížili. Ona hrála Venouška? Ona byla kouzelná jako Venoušek. A vy jste hrála Ona měla takovou to placatou čepici a ty kalhotky jako desetiletý kluk. Hrozně se mně líbilo. Fifinko, Fifinko, kde jsi byla? Já měla o tebe takovou starost. Děkuji vám, mladý muži. Udělal jste mojí dceři velikou radost. Papa! Musíš se tomu pánovi odměnit. Velmi rád. Zadržte, prosím, nevezmu nic. To bylo mojí povinností. Sám mám psi a vím, co to je, když některého nechám utéct.
Slečno, jsem šťastný, že jsem vám padnul do noty. Jaká byla, když jste netočili a měli jste možnost si spolu povídat? No, málo kdy, víte, ono, tenkrát byly velký fofry. Tenkrát se to muselo natočit za týden, ten film, a to byl fofr. A to vám řeknu, když někdo něco zkazil, přeřek se třeba, tak to se trošku mračil pan režisér. A když se to stalo po druhý, to už se mračil hodně. A když se to zkazilo po třetí, tak vás pěkně seřval. Jo. Bralo se to všecko moc rychle, víte? A pokud byla legrace, tak to byla taková spíš kolektivní legrace. Ale já se nepamatuju, že by byla nějak zvlášť veselá. Ona byla spíš taková umírněná, klidná a velice milá a velice hodná ženská. To vám bylo tak hodný stvoření. Ale to jí nemusíš ani znát, papa. My holčičky jsme všechny na jedno kopito. Viděl, Málko? Ta moje dceruška je originální, vidíte, slečno. No. Jak, prosím? No. Slečna mutuje? Myslel jsem, že jenom chlapečkové mutují. Tatičku, prosím tě, a teď nás nech na chvíli o samotě. My se dlouho s Amálkou neviděli a máme si moc co povídat. Vidí, Amálko? No. Víte, když člověk si uvědomí, že ona neměla žádnou hereckou přípravu, ona byla vlastně vyučená sekretářka, že? Ano, ona měla obchodní školu. Ano, uměla těsnopis, uměla psát na stroji a nepomýšlela nikdy na to, že bude filmovou herečkou. A najednou to přišlo, že jo? Zná dívka Belladona mladého muže jménem Zdeněk Švamberg? Zná. Je to smavá epizoda. Rozkošné romaneto. Konezans mládí. Malý flirt? Nebo snad velká láska? Malý flirt, velká láska. To tisíc nuancí. Která žena nalezla by správnou odpověď? Žádná ani Belladona ne. Ženy takového vzhledu, jako byla ona byla půvabná, tak ty jako směšné nebyly. Když tak to byly starý báby, že jo, takový nějaký, ale Helena Růžičková nebo něco takového, které už svým zjevem tomu napomáhali, kdežto ona ne. A ona měla ten smysl pro tu komičnost a ona byla v tomhle tom zcela výjimečná. Podívejte. Pro pána, ty jsi mě ale zřídila. Co pak myslíš, že budu takhle chodit? No dovol, když máš být méně hezká. No jo, ale tohle. Co pak si přejete, slečno? Co pak? Stalo se vám něco? Nic, prosím. Já přicházím od pana Fatery. A tak. Vy jste? Karhanová, prosím. Cože, vy, že jste Karhanová? Zpočátku někteří filmoví kritici Věře Ferbasové jaksi příliš nakloněni nebyli. Tak například Bedřich Rádl v roce 1936 píše: Věra Ferbasová chápe filmovou komiku jako dělání groteskních grimas, jimiž doceluje úspěch u prostoduché části obecenstva. Ferbasová zcela jistě není prostá veseloherního nadání. To, čeho dosáhla, bylo však hloupě šaškovské. Ale prosím vás, který nešťastník je příbuzným toho hrozného kritika pana Bonáska? Já. Ale ne, snad. No jo, už je to tak. Ale velmi vzdálená příbuzná, což? No, to bych ani neřekla. Je to můj bratr. Jenže o pár měsíců později ten samý kritik sebekriticky dodává. Přes kritický postoj, který jsme zaujímali k jejím výkonu, můžeme přiznat, že se její schopnosti rozvíjejí doslova s každým novým filmem. Za film Uličnice získala Věra Ferbasová cenu časopisu Filmové listy Zlatou palmu. Přesto si kritička Vladislava Brožová neodpustila tuto výtku.
Výsledek je lepší, než se všeobecně očekávalo, i když máme výhrady příliš okázalému vystavování nadkolených partií nožek slečny Ferbasové. Všimněte si, prosím, toho plurálu, máme výhrady. No tak možná měla výhrady paní kritička, ale jsem přesvědčen, že pánové byli spokojeni a Věra Ferbasová, byť jsem jí osobně neznal, ta se tomu určitě smála, nebo jí to bylo jedno. Jsi po kusách jako posedlá, ty, no ale otcovskou to mohu, viď? To klidně mohu, no jo. No. Blesky boží, Filipe! Jeje, tetínka. Věra Ferbasová říkala, kumšt, tedy umění, je od slova umět. A člověk buď to umí nebo neumí, buď to v něm je nebo to v něm není. Přesto jí bylo vlastně po celý život předhazováno, že ona je vlastně to naivní, trošku hloupoučké děvčátko, sice sympatické, ale je to spíš ta dívka, která u filmu ku štěstí přišla. No tak, podle roli, které tak často hrávala, není divu, že to mohlo někoho napadnout. No ne, že ten slavný závodník Big John, že je tvůj milý. Ano, on je má nejnovější láska. Hledajte, děvčata, naproti stojí Big John se svým autem. Ale počkej. Tam pak. Tamhle přece stojí tvůj Johnínek. Já se na něho hněvám. Já jsem mu zakázala, aby na mě čekal. A nebo si nám lhala, on není tvůj milý. Ale to by si pod nás nehrabala. Tak já vás přesvědčím, že je to můj chlapec. Tak na něj zavolej. Ano. Janinku. Dovolte, pane, abych se vám představila. Jsem Božka Smolíková. Mě říkají Big John. Já vím. Já jsem taková nešťastná. A proč? Už jste někdy někoho tahal za nohu? Tahal za nohu? No, jestli jste už někdy někomu říkal něco, co nebylo vůbec pravda, pak jste v tom byl až po uši. Taky, slečno, taky. A už moc krát. Tak přece mluvila Božka pravdu. Ale ještě jí nepolívě. Já jsem v hrozné situaci, jen vy mě můžete zachránit. Bude-li to v mé moci, učiním to velmi rád. Uděláte všechno, oč vás poprosím? Poroučejte. Rozpášte ruce. Prosím. Obejměte mě. Rád. Přitiskněte mě k sobě pořádně. To velmi rád. Políbte mě. To hrozně rád. Tak přeci. A teď mě řekněte, mám tě hrozně rád. Mám tě hrozně rád. Hodně hlasitě. Mám tě hrozně rád. A koupím ti bonbony. Ale Johninku, nesmíš být tak přes příliš vášnivý. Tak pa, můj drahý Johninku, a nashledanou. Ale kdy se uvidíme? No přece večer jako obvykle, Johninku. Ale kde? To ti ještě zatelefonuji. Pa, Johninku. Tak nevím, ale lívat umím. Nejvíc filmů, byla jich rovná 20, natočila Věra Ferbasová s režisérem Vladimírem Slavínským. Vzpomíná na to. Vladimír Slavínský, no tak jaké pak tajemství. Byla to opravdová láska, píše Věra Ferbasová. Pro mne to byl muž mých snů. No, těch 23 let věkového rozdílu znamenalo pána, který mne uváděl se zkušeností matadora filmového nebe mezi hvězdy. Paní Hubáčková, mě se vám stala hrozná věc. Zase jste se nabourala s autem. Pokolikáte už? Ne, to je ještě horší. Zamilovala jsem se. Ano, docela určitě jsem se zamilovala hrozně. A do koho? Vím jenom, že má strašně milý hlas a takový příšerně krásné oči. Spolu se jmény Antonie Nedošinské a Teodora Pištěka
patřilo jméno Věry Ferbasové do toho zářného trojhvězdí režiséra Vladimíra Slavinského. Dobová kritika mu občas vytýkala, že své herce obsazuje příliš stereotypně, ale já si přesto nemyslím, že to byl ten jediný a pravý důvod, proč počase ve svém srdci vyměnil Věru Ferbasovou za Adinu Mandlovou. Filmových lásek měla Věra Ferbasová bezpočet. Na plátně vlastně byla zamilovaná neustále. A co jméno, to idol dívčích srdcí. Řekl jsi mi několik slov a já v tom okamžiku věděla, že tě budu mít strašně ráda. Raul Schránil o ní jednou napsal, když jsem chtěl jet za sluncem, jel jsem za Věrkou. Ona byla to naše sluníčko. Voda je teplá. Báječně. Byla častou partnerkou Jiřího Dohnala. Hrála s Antonínem Novotným. A samozřejmě také s Hugo Haasem. To je ale drzost. Tomu hrála manželku, milenku a dceru. A dceru dokonce manželskou i nemanželskou. Takže kdyby hrála ještě babičku a maminku, měl to kompletní. Poslechněte, Ondulo, já vás nechci lekat, ale víte, že vás mám rád. Já také, ale mám strach. Z čeho? Z toho vašeho snoubence, prosím. To ne, ale já jsem kvůli vám zapomněla vytroubit večeři. Aha. Nejradši bych už letěla domů. A dovolíte, abych letěl s vámi. Snad nejčastěji na stříbrném plátně představovala Věra Ferbasová zamilovaný pár s Jiřím Dohnalem. A zajímavé je, že dokonce ve dvou filmech se objevuje po jeho boku v dětském přestrojení. Jako uličnici už jsme ji viděli před chvilkou. Teď se podívejte, jaká to byla panečku Caruška k pohledání. Ale Jimmy, co to děláte? Jak to? Snad co děláš, ne? Tak rychle to nejde. Ne? Ale Jimmy, co to děláš? Tak vidíš. A. Tak věřte v zimě i v létě. Proti té žádná pomoc není. Co srdce žádá, vás se mu dá. Když mu táhne přešpáde šár. Věra Ferbasová opravdu převleky milovala. Často hrála děti, dívky, chlapce a v dnes už skoro zapomenutém filmu Pozor straší dokonce i klauna. Bože, co ti lidé mají, každý za podivné přání. Jeden chtěl by mít i tohle, druhý pravý opak za. O tom dočteme se v knihách, není to jen pouhé zdání. Každého to žene jinam, bez výjimky vás i nás. Věra Ferbasová a Oldřich Nový. Po jistou dobu takřka nerozlučné duo, aspoň tedy na plátně. Místo je velmi výhodné. Neřekl byste mi, kolik u vás viděla zapracovaná sekretářka? No, zapracovaná 3000 měsíčně. Nabízím vám pro začátek 2. Úřední hodiny od 9 do 5. Co říkáte? 2000 měsíčně? Je vám to málo? O ne, je. 2000 měsíčně. 2000 měsíčně. Je to místo, pro které se každá nehodí. A já se hodím? Určitě. Jak to můžete vědět? Vyznám se v lidech. Věra Ferbasová měla z Oldřicha Nového velký respekt, možná až trochu přehnaný. Jednou prý mu totiž zkazila závěr. Ona na to vzpomíná. Myslím, že mě osobně moc rád neměl. Nejspíš od té doby, co se mu zkazila závěr. To byl takový detail, ve kterém on říkal něco vážného na kameru a zády ke kameře jsem stála já. A já tenkrát dostala záchvat smíchu, viděl to pouze on a nikdy to režisérovi neřekl. Zachoval se jako gentleman, ale nemluvil se mnou. Já se vždycky ráda smála. A kdykoliv jsem se začala smát, tak to bylo strašné.
Oldřich Nový ale naopak jednou prohlásil: Ferbasová, bože chráň, nepohoršuji se, je to jinak, my jsme se měli rádi. A přiznám se, že když mi párkrát bylo v životě hůř, šel jsem právě za ní, jako za vrbou. Mám vás, já vás mám, řekněte teď, zase něco vy, Miluška, ne? Díváte se na mě tak divně, že se mě z toho až točí hlava. Jsem vám za všechno tolik vděčná a mám vás za to, mám vás za to, bože, tak mi pomozte. V roce 1942 se bláznivý, rozjetý filmový kolotoč Věry Ferbasové zastavil. Tak on se vlastně nezastavil, ale ona z něj vystoupila. Chcete-li, vyskočila. Němci samozřejmě toužili, aby tahle ta oblíbená blondětá komička hrála nejen v českých filmech, ale i v německých. No a odmítnout to bylo Věru nesnadné, to bylo těžké rozhodování. A právě tehdy jí pomohl její manžel, když řekl, seš vdaná, tak nakonec nemusíš točit vůbec. No a tak Věra Ferbasová přestala točit a netočila až do konce války. Válka skončila, ale Věra Ferbasová se ještě dlouhou dobu před filmovou kameru nevrátila. V partizánsko-budovatelské éře českého filmu pro tuhle dámu a komediální herečku první republiky role prostě nebyly. Pak jsem ovšem hrála jakoby v blbém filmu ze života a o život. V režii těch revolucionářů po únoru 1948, potom vítězném. Podle velice jednoduchého scénáře. Zničit, zlikvidovat, či příkladně potrestat v rámci revoluční spravedlnosti vše, co až dosud existovalo jako nevhodné pro nové časy. Pro tento účel byl vytvořen obraz nepřítele. Nežádoucí bylo náhle vše, co připomínalo někdejší časy první republiky. A v tom jsem jela. Jako buržoázní element se mohla za ohlupování mas proletariátu formou svých kýčovitých filmů. Patřila jsem k těm, jejichž morálka byla zřejmě bahnem, které bylo třeba veřejně pranýřovat. Jen si je prohlédněte, ty hnusné imperialismem nasáklé tváře. Fašistická bestie nespí. Zase strkají rypáky do naší kvetoucí zahrady. A když nemohou přímo zbraněmi, dělají diverzantskou činnost skrze tyhle stvůry, které se chtěly přes kopečky dostat ke svým chlebodárcům. Tady v centru Prahy, přímo na Václavském náměstí, bydlela Věra Ferbasová se svým manželem ještě po skončení války. Ale přišel vítězný únor a její manžel byl zatčen a odsouzen na 4 roky za nedovolené spolčování s nepřátelskou cizinou. Soudruzi pohotově zkonfiskovali jejich byt a Věra Ferbasová se do 14 dnů se svou starou maminkou musela vystěhovat do pohraničí. Já bych chtěla vědět, na co? Ale ne. Ale tím pronásledování neskončilo. Ještě dlouho potom přicházely výslechy a výhrušky. Ostatně Věra Ferbasová na to sama vzpomíná ještě v polovině 70. let. Po dlouhé době, vlastně až v roce 1957, se Věra Ferbasová opět objeví na plátnech kin. No tak objeví, spíše se mihne ve filmové adaptaci Haškova Švejka ve filmu Poslušně hlásím.
Potom následuje ještě pár drobných rolí, ale o skutečně důstojný návrat Verbasové na filmové plátno se zasloužil až režisér Jiří Krejčík, když ji v roce 1964 obsadil do svého znamenitého povídkového filmu Šintamani a podvodník. Hned kamarádi. Sergio, co vy pravdu vidíte, jakou má kláznou, někou pusinku. Když promiňte, že jsem tak smělý, ale to je nádhera. Jsou pravé? To je bižu, ale z Paříže. Je. Už zase slibuješ manželství, Vinčko? Ale pane holu, a byl to opět režisér Jiří Krejčík, který Věru Ferbasovou vrátil na prkna, která znamená svět. Obsadil ji do pražského činoherního klubu, do své slavné inscenace Penzion pro svobodné pány, kde si Věra Ferbasová s chutí a s gustem střihla, jak říkají herci, tedy zahrála roli majitelky penzionu. Se mi zdáte, nezdáte se? Ne, nezdám. Je chudák asi náměsíčný. Náměsíčný. Byl úplně položený do sebe, jako by řešil otázku života a smrti. Musíte ho sugestivně ano, budu ho sugestivně ovládat. Podobně se mnou jednala moje sestra, když jsem byla před lety náměsíčná. Vy jste byla náměsíčná? V roce 1964 obsadil Jiří Menzel Věru Ferbasovou do role Sostraty v nezapomenutelné inscenaci činoherního klubu Mandragora. Já sám jsem viděl Mandragoru 3x, no možná 5x. Jsem měl jako moc rád a zkamarádili jsme se a když potom já jsem mohl v činoherním režírovat Mandragoru, tak jsem jí tam dal roli, takže ona už jaksi v té první Mandragoře tam hrála už premiéru a byla skvělá. Ona byla totiž pořád jako taková jako dítě. Jo. Taková, nebyla jednoduchá, to ne, ale měla srdíčko, jako furt taková, byla pořád stejná. Jako když ji tenkrát objevil Vlasta Burian, jako takovou bezprostřední holku, která je vždycky strašně přirozená. V roce 67, když Jiří Krejčík zfilmoval svůj Penzion pro svobodné pány, tak si Věra Ferbasová zahrála svou divadelní roli i ve filmu. Pane O'Brien! Pane O'Brien! Dobrý večer. Přála jste si, slečno Masiova? Je vám doufám známo, pane O'Brien, že návštěvy v našem penzionu jsou povoleny pouze v hovorně. Zajisté, slečno Masiova. A dámské návštěvy nejsou povoleny vůbec. Pochopitelně, slečno Masiova. Vůbec. Pardon. Žádám tu dámu, aby laskavě okamžitě opustila dům. Prosím, račte. I když jaksi do komediálního profilu Věry Ferbasové tyhle dva filmy nepatří, měl bych je zmínit. Jsou to Menzlovi Skřivánci na niti a Juráčkův případ pro začínajícího kata. Těmhle filmům se říká trezorové filmy jenom proto, že sotva byly vyrobeny, tak je dali soudruzi do trezoru a normálně divák je mohl vidět až po dlouhé řadě let. Já jsem byl Benjamínek a ona byla taková, ona hrála moji tetičku. Teta, a je to tady, co teď? Musíš se někam schovat, pojď. Pojď rychle, do skříně. Mezi záběrama, tak jako bych řekl, že ona trochu se bavila i tím mým herectvím, který bylo i pro ní takový velice nezvyklý.
Takže ona mi to dávala trochu najevo. Dávala mi najevo svoje sympatie ke mně a já zase jsem jí dával najevo moje sympatie k ní. To je jestli třetí, tak na nejvíc, ale vůbec čtvrtý teda. Františku, teda jestliže čtvrtý, no to už vůbec, to už ne, tomu nerozumím, jestliže měl ten náramek, no tak to možná na nejvíc, to vůbec je. Kdo mi to tulou peperníček? Seznamte se, teďko, to je moje teta a to je moje ta opravářka televizoru. Tehdy už to byla starší dáma a velmi známá herečka, tak jsem se strašně moc divil, že tato dáma na těch zkouškách měla dost velkou trému a dost tomu přistupovala velice zodpovědně, aby přesvědčila toho režiséra Lipského, aby jí tu roli dal. A byla teda skvělá, ale nejvíc mě zarazilo osobně, jak ona v těchto letech takhle vyzrálá herečka může mít takovouhle trému. Takže nám to bude špínka. Tak alo. Takže jí záleželo na tom, aby tato role, a myslím, že jestli se nepletu, to byla snad její poslední role, aby byla jako výborná a to skutečně byla. Čtvrtého packa. Jeře Ferbasovi je 61 let a zdá se, že herecké štěstí se na ní opět usmálo. V té chvíli ovšem nikdo netuší, že do konce životní pouti jí zbývají pouhé 2 roky. Tak, zatím si vedeme dobře, František. Před náma je jenom ten západní Němec. Jak jsme se přátelili, tak ona mě pozvala k ní domů. Ona měla se svým manželem baráček někde na Nový Hospodě a byl plný plaket, vyznamenání, čestných diplomů, sošky, plastiky a tohle to všechno. Takže to tam bylo takhle jako celý jako nashromážděný. A jsem si říkal, a co s tím? Potom, když se přestěhovala do domova důchodců, tak určitě to tam nemohla vzít. A tak mi to řeklo, že vlastně všechny ty ceny a diplomy a medaile, že to vlastně to je jen takový pudr, nic víc. Protože hlavně je, že člověku zůstane jako vzpomínka na ní, jako na dobrýho člověka. Někdy až moc naivního, ale dobrýho člověka. Ona tam měla garáž, kde měla plno filmů a to byly její vlastní filmy, kterých ona hrála. No a potom jsem se s ní domluvil, že ona by chtěla některé ty filmy přehrát, protože už je dlouho neviděla. Tak já jsem vzal převíjak a tam jsem ty filmy přetáčel, slepil, dával jsem to dohromady. A já mám takový přenosný kinobox, malej, na 35 mm, ty filmy byly všechno na 35 mm. A tam jsme dali plátno a tam jsem jí hrával ty její filmy, které ona vlastnila a které ona hrála. A myslím si, že ta Věra Ferbasová si zaslouží prostě větší takovou popularitu, kterou ona vlastně nemá. Thank you.
Dámy a pánové, tak to byl komik v sukních paní Věra Ferbasová. Diváky milovaná Ferbaska. Kdysi se o ní psalo hodně, jako o nejoblíbenější komediální herečce, pak se dlouhou dobu o ní nepsalo vůbec. No a dnes můžeme její jméno číst poměrně často v titulcích filmů pro pamětníky. A její smích, no tak ten se zapomenout nedá. Ty fouty! A co říkáte tomuhle? Já? Vy trochu silnější, teda už jsou pryč. Vy ale vypadáte, proč jste si je oholil? Kdybyste se viděl? No co kdybych se viděl? Náhodou jsem se viděl, mohl jsem na sobě oči nechat. Tak prosím vás, čemu se pořád smějete? No těm vousům. Ale žádný nemám, jsem je sundal kvůli vám. To je ale škoda, tak krásně vám slušeli. A už to mám. Andulo!